Máte rádi ego styl a nebo zdravý životní styl? Dnešní video bude právě na tyto dvě témata. Jdeme na to. Takže zdravím všechny fanoušky, všechny diváky fitnessu a zdravého životního stylu. Říkám to schválně, zdravého životního stylu, protože v tomto videu se budu vyjadřovat jak ke zdravému životnímu stylu, tak egoistickému stylu. Jsou vlastně dvě takové skupiny lidí a jedna z těch skupin jsou právě egoisti. K těm se vyjádřím jako první. Jsou to vlastně lidi, kteří chodí do fitka, předhání se, kdo zvedne nějaký těžší závaží. Uvedu příklad třeba bench, nevím, 150, 200 kilo a zkouší vlastně, co vydrží možná to jejich tělo. Samozřejmě zkouší to u dřepů, u mrtvých tahů a u dalších cviků. Tyto lidi rádi uráží, pomlouvají a prostě nahání si to ego i třeba na úkor někoho jiného. Já se s těmi lidmi vlastně nestotožňuju. Jsem spíš ten druhý typ lidí. Druhý typ lidí jsou takzvaní lidi, kteří jdou zdravě k cíli, což je třeba i náš web zdravěkcíli.cz, který má už za sebou přes 30 000 lidí, což si myslím, že je poměrně velká komunita. A zdravě k cíli je vlastně styl lidí, kteří chtějí cvičit správnou technikou, který chtějí cvičit dlouhodobě, který chtějí se správně stravovat, který chtějí být funkční, chtějí mít funkční svaly, funkční tělo a nejde jim zase o to, kolik v tom fitku nebo na tom svým tréninku zvedají. Jaký styl si vlastně vy zvolíte, je pouze na vás. Můj kanál Tomáš Lukáš, který teďka možná i sledujete, tak je zaměřený právě pro lidi, kteří jdou zdravě k cíli. Pokud tady hledáte nějakou jinou tvorbu, to znamená, že objevují se mi komentáře typu proč jedeš takový lehký váhy, proč neuděláš pořádný trénink, tak z mýho pohledu ty tréninky, které já vám ukazuju, jsou dostateční. Takový tréninky já normálně běžně jezdím a nemám potřebu vlastně cvičit s jinýma váhama. Ukazuju vlastně to, co já žiju. Takže já vlastně sdílím na svém kanále můj život a ten život, který funguje mně, případně mým klientům, případně i vám, divákům, protože denně dostávám desítky e-mailů, desítky zpráv, že jsem vás namotivoval, že jste začali podle mých videí cvičit a že jste se začali během několika měsíců i měnit. Takže funguje to mně, funguje to i vám a můžete samozřejmě se z toho i vy učit, inspirovat a jít tou zdravou cestou. Pokud hledáte právě ten druhý egoistický styl, tak ten u mě nenaleznete. Zároveň pokud něco takového očekáváte do budoucna, tak vám poradím, můžete rovnou tady zrušit odběr a nemusíte odebírat vůbec tento kanál, protože tento kanál je o mém životě, je o fitnessu a o mém fitnessu, který já žiju vlastně už možná sedmým rokem, když to tak počítám. A funguje mi to, líbí se mi to, baví mě to. Vlastně jsem zastáncem velkého motta cvičení není dřina, ale zábava, protože vám vlastně ukazuju, jak si to zpříjemnit, jak to udělat zábavnější formou, nedřít se, nehuntovat si tělo, neničit si svaly, neničit si klouby a samozřejmě posouvat se postupně k tomu vašemu cíli, který si na začátku nastavujete. Koho to nezajímá, koho zajímají prostě jiný videa a jiný styly tréninku, tak tady prostě bohužel nenajdete. Je to takové vyjádření k tomu, nechtěl jsem toto video dělat, ale je to vyjádření na základě toho, že třeba vy diváci si řeknete, že chcete nějaký trénink. My když ten trénink natočíme, připravíme, máme s tím samozřejmě naši práci, máme v tom čas, peníze, snažíme se vám něco předat, aby vás to bavilo, aby se vám to líbilo, tak jsou prostě diváci třeba zklamaní anebo uráží. Těm urážkám se ještě dostanu, ale jsou zklamaný a vlastně nepochopí styl toho tréninku. Toto video by vlastně vám mělo i odpovědět, že jiný styl tréninku ani tady nemůžete očekávat. Protože, jak jsem říkal už mnohokrát v tomto videu, je to zdravě k cíli. Zdravě se posouváme k tomu vašemu cíli
z dlouhodobého hlediska, aby to fungovalo a aby jste mi třeba potom za 2 roky, za 3 roky nepsali, že máte nějaký zdravotní problémy. Díky mé tvorbě. A samozřejmě nebudu vám dotočit něco, co já nežiju. Proč bych měl tahat těžké váhy ve videu, když já ty těžké váhy netahám ani v reálu. Takže nedává mi to úplně smysl a je to proti mé srsti. Je to vlastně absolutně proti mému stylu cvičení. Spoustu lidí, kteří vidím kolem sebe a tahají ty těžké váhy, tak mají taky ty zdravotní problémy. Takže já se s tímto nesotožňuju a opravdu to tady nemůžete očekávat. Těm urážkám a pomluvám a nadávkám, každý, kdo bude prostě urážet, tak toho zablokuju. Můžete si říct, že to je diskriminace, můžete si říct, že nechci slyšet vaše názory, chci slyšet objektivní názory. Když mi tam někdo něco z prostýho napíše, tak to budu blokovat, protože já si tento kanál nenechám si tady komentářima urážet nesmyslně, když to někdo neumí obhájit. Proč si takovýhle názor myslí? Proč mi tam prostě něco takový dlouho píše, ale vůbec to nedokáže vysvětlit? Pokud tam napíšete nějakou logickou pravdu, která opravdu dává smysl, tak já tam klidně tu pravdu nechám. A nebo s váma budu dál o tom diskutovat. Ale pokud tam píšete nesmysly a čekáte, že tady bude něco, co sem nepřijde, tak já prostě tyto komentáře, který uráží, budu mazat. A autoři samozřejmě mají smůlu, už nebudu moc komentovat. To je pro dnešek všechno, já doufám, že jste to pochopili, doufám, že vy z vás, kteří to zajímáte, tak tady zůstanete a vy z vás, kteří hledáte něco jiného, můžete jít hledat třeba zase někam jinam, protože na YouTube je stovky tisíc videí, kteří možná najdete to, co hledáte. Mějte se. Čau.